Ahoj děti. Jsme na straně 53, nadepsané E6, kde pokračujeme druhým cvičením. Tak, pojďme se na to podívat. Já si myslím, že tohle už jsme dělali. Takže prosím vás. Přerušte video, celé vyřešte a potom si ukážeme a porovnáme řešení. Dejte se prosím do práce. Tak fajn, čím jste začali? Začali jste čtením zadání. Počítej a doplň matematické symboly. Větší, menší, rovná se. Než jste doplnili nějaký matematický symbol, tak jste ale nejdříve museli ty příklady vypočítat. Takže 6 plus 7 rovná se. 13. No a druhý příklad na druhé straně. 19 minus 5 rovná se 14. Tak až potom jste mohli porovnat a napsat, že 6 plus 7 je menší než 19 minus 5. Tak a teď to slibované řešení. Takže to jsme si ukázali. Tady ten příklad. Sem jste doplnili je menší, méně. Proč? Protože 15 minus 8 rovná se 7 a 10 minus 2 rovná se 8. Druhý sloupeček, doplnili jste os, rovná se, protože jak 14 minus 6, tak i 10 minus 2 rovná se 8. Zde jste doplnili je větší, protože levá strana má výsledek 14. Pravá pouze 12. Třetí sloupeček, méně. Proč? Na levé straně nám vychází 9, na pravé 11. Je větší, druhý příklad 13 a tady pouze 12. No a poslední sloupeček, 12, je výsledek. Příkladu vlevo jste porovnávali s výsledkem 13, což je výsledek příkladu vpravo, a to je menší. No a za, zakončili jste to rovná se, protože obě dvě strany mají výsledek 14. Máte? Výborně. Děkuji za spolupráci a jdeme na další cvičení.